Tak a nyní se tady dostáváme k samotnému Truckerovi. Takže určitě víte, kdo je Trucker Predator, že ho nemusím ani pořádně představovat. Každý ví, že patří k černému klanu, který vede Mr. Black, pan Černý, Berserker Predator. Samozřejmě pro ty, co to nevědí, tak je to jedna táž postav samotný Berserker Predator, ale je mi jasný, že každý už Predátory viděl a zná. Když se tady podíváme, tak tady můžete vidět tu jeho malinkou nejmenší čepel, která je oproti těm ostatním, třeba tady na porovnání s tou střední, opravdu malinká. A když teda přidáme i tu největší, tak opravdu ta nejmenší je, tady je vidět ty rozdíly velikosti. Což se mi náhodou to i slíbí, že tady aspoň dávají možnosti výběru, jak jednotlivé figurky si vystavit. Neka tuhle možnost nedala. Víceméně dala, jenže ke každému Predátorovi dala jednu z těchto tří čepelí. A což je podle mě chyba, protože každý, teda aspoň já, bych u každého viděl tuhle největší čepel. Že tahle největší čepel je u Neka Predátorů daná jenom k Falconovi. Dobře, teď Falconer, tak má u sebe svýho sokola, kterého jsem samozřejmě vytvořil z nudy, ale má ho tam, tak jsem mu dal teda tu malou. Čepel. A to je jedno, teď odbíhám docela od Neka. Teda od Hot Toys k Neka. Ale, dobře. Tady na porovnání máme Trucker Predátora od Neka. Že ho teda postavím. Tady ho můžete vidět. Opravdu tenhle Predátor taky stojí za to, když si všimnete ty detaily u Neka. Malá připomínka Neka figurky. A nyní se tady podíváme na samotného Hot Toys Truckera. Že tady můžete vidět různé ty jeho trofeje, které má. Tuším, že jsou z nějakých prstů. Tady to hodně vypadá jako z nějakých prstů. Tady můžete vidět jeho poškrabanou masku. Kly, které určitě patří psu, nebo patřívaly. Obalené nějakou si látkou. Tady můžete vidět věci z imitace z kůže. Imitace kůže. Další chránič na rozkrok. Tady už tyhle ty věci jsou dělány z jakési gumy. Jenom tady je část z imitace kůže. To samé tady. Tady můžete vidět různé chrániče na prsty. Tady máte tu věc na čepele. Tady máte jeho mohutný pancíř na zádech. A tady se spouští ono tlačítko, kdy mu svítí laser. Kdy mi to teď nejde pořádně. Tak. Nemá to úplně ten stejný efekt, jako to měli ve filmu, ale ta možnost tady je, že svítí. Tady můžete vidět jakési ještě chloupky na hlavě. Tady. Vlasy jinak z gumy.
tak jako to měl klasik. Tenhle cancouch, ten chrániče zadku. Je s imitace z kůže. Další tady ty přesky jsou ale už z gumy. A samozřejmě vidíte mohutné chrániče na nohy. A čím se liší tyto predátoři, jsou boty. Časovanou bombu tady nemá. A to mě ani moc nevadí. Jsem celkem zvědavý, jestli to tam má Falconer. Protože Berserker to tam má, to bylo vidět v bezvadné recenzi u Jorska. A tady můžete vidět opět otočný kanon, který je odlišný oproti Berserkerovi a vlastně Falconer ani nemá. Tak, to by byl teda detaily této nádherné figurky. A nyní se můžeme podívat na další věci. Takže samozřejmě tu máte i ten jeho podstavec s nastavitelnou velikostí. Nápis Tracker Predator Predators. A tady píšou co? Že byla vydaná v roce 2011. Doufám, že příští rok budou k sehnání ještě Tracker, teda Falconer s Berserkrem a Nolandem, protože asi bych celkem nazbíral celý ten třetí díl od Hot Toys, ale uvidím teda, jestli se mi do toho bude chtít i příští rok. Zatím mi stačí ty tři, co mám, teda z toho filmu, které si na konci recenze ukážeme. Takže teď jste, před chvilkou jste tam viděli tu malou čepel, teď se můžeme podívat, jak vypadá s tou velkou, s tou střední a teď jak vypadá s tou největší. S tou největší mi přijde, že je nejlepší, asi každý predátor mi přijde úplně s nevytaženou čepelí nejlepší. A podíváme se tady na ty klouby, teda na ruce, takže tady si dám teda tuhle věc a že to by byla teda ta uvolněná dlaň z druhé strany. A teď tu druhou ještě. Tak. To by teda bylo. Teď můžete vidět jednotlivé teda a tak, můžete vidět vyzbrojeného teda trakra, který určitě čeká, až si uloví jednoho z vás. Takže podíváme se tedy na ohebnost a další různé věci, které si tady ještě ukážeme. Teda asi už tady není nic, co ukazovat. Myslím, že tahle recenze už se blíží pomalu ke konci. Tak, to by tedy bylo. Myslím, že predátoři zaberou hodně času než klasické Hot Toys figurky. Teda myslím tím lidi. A Tracker si myslím, že si zaslouží trochu lepší recenze. Takže ještě detail na tu hlavu, která je opravdu se mi líbí, jak je udělaná ta jeho maska. Hlavně ten jeho šram u
Určitě po těch psech. Jo, můžete vidět. Hodně líp. Tak, že podíváme se tady už na hodnost tady a potom se podíváme ještě na porovnání.